Olomouci končí uzavírky a opravy komunikací, které město naplánovalo na období léta a prázdnin. Většinu těch akcí jsme se snažili směřovat do prázdninového období, tak aby ještě, aby už v září s nástupem do školy a návratem lidí z dovolených město nebylo prošpikováno uzavírkami a složitými objížďkami. V současné době předpokládáme, že by se měly otevřít ty zásadní akce, které jsme dělali během prázdnin, to znamená oprava ulice Legionářská, je opravena ulice Kysilovská, povedlo se nám opravit ulici Šlechtitelů, přístup k Novosadskému dvoru, což je ulice Jeronýmova, a je opravena ulice, respektive přivedena cyklistická stezka ke škole Čadova. Většina těch akcí se podařila dodržet, protože samozřejmě ty velké akce podléhají soutěži, to znamená, když se daří vysoutěžit v termínech a zahájit v termínech, nejsou například odvolání, tak ta akce se v harmonogramech vždy plní. Co se týká těch věcí, které dělali kolegové z odboru investic, tak v podstatě v současné době dochází ke zprovoznění ulice Jeremenkova, což je jedna ze zásadních uzavírek, která rovněž končí na konci prázdnin. Pak probíhá oprava ulice Kmochova, která je sice zprovozněna, nicméně stavební práce tam budou probíhat až do konce měsíce září. My jsme letos opravdu unikátním způsobem navýšili rozpočet na velké opravy komunikací. Téměř 100 milionů korun je dvoj až trojnásobek částek, které se vynakládaly ještě před pár lety na tyto opravy. A samozřejmě rozsah těch akcí a jejich počet je vidět i v Olomouci. Tak my jsme v letošním roce naplánovali zhruba 40 velkých oprav, z čeho už asi 30 máme hotovo. Opravujeme vždycky komunikace, které máme v zhoršeném nebo havarijním stavu. V tom případě vždy opravujeme povrch té komunikace. Musíme samozřejmě opravit obrubníky, vpustí, přídlažbu, zajistit odvod vody z té komunikace. Takže to jsou vždycky ty zásadní věci. Na to většinou navazují dlážděné plochy chodníků nebo zpevněných ploch, ale v mnoha případech i údržba stávající nebo výsadba nové zeleně. Na území města Olomouce se nachází silnice různých typů od několika vlastníků. První třídy, což jsou komunikace v majetku státu, tam ty opravy, respektive zásahy provádí ředitelství silnic a dálnic. Potom jsou to silnice druhé a třetí třídy, kde majitelem těchto silnic je Olomoucký kraj a ty zásahy provádí Olomoucký kraj, respektive správa silnic Olomouckého kraje. A pak jsou místní a účelové komunikace, které jsou v majetku města a tam se provádí buď opravy a údržby prostřednictvím nás jako odboru dopravy, nebo nějaké větší opravy či rekonstrukce, které dělají kolegové z odboru investic. My samozřejmě nemáme vyčerpaný celý ten balík peněz, to znamená i město dál do konce roku průběžně bude dělat dílčí opravy na komunikacích. Bude to znamenat spíš krátkodobější uzavírky, tak jako tomu bývalo i v minulých měsících a v minulých letech. V režii odboru dopravy a územního rozvoje města se ale uskuteční ještě jedna velká stavební akce. První etapa opravy dlouhé ulice na Lascích potrvá od 4. září do 22. října. A bude spojena s úplnou uzavírkou. V rámci uzavírek se vždycky snažíme to řešit tak, abychom ten provoz omezili co nejméně. Na druhé straně musíme brát ohled na tu samotnou stavbu, to znamená na bezpečnost těch zaměstnanců i na to vůbec, abychom byli schopni třeba provést náhradní autobusovou dopravu a podobně. To znamená, pokud to jde, tak opravy se dělají za částečné uzavírky, pokud to nejde, musí dojít k úplné uzavírce, která samozřejmě nejvíce vždycky ovlivňuje tu dopravu. V této souvislosti čeká Olomouc ještě jedna velká dopravní komplikace. Od konce září do začátku prosince bude zcela uzavřená frekventovaná dopravní tepna, státní silnice první třídy v ulicích Albertova, Ferstrova a Pražská. Bude po dobu zhruba 10 týdnů neprůjezdná. V celém tom úseku té komunikace bude ředitelství silnic a dálnic opravovat povrch, vyměňovat všechny vpusti a řešit opravu
dvou zastávek. Momentálně řešíme vedení objízdných tras. Dá se předpokládat, že individuální automobilová doprava bude muset být vedena po obchvatu Olomouce, to znamená po západní tangentě a následně ulici Brněnskou. Co se týká městské hromadné dopravy, tak ta bude jezdit v náhradních trasách. Město Olomouc ale v tomto případě pouze schvaluje uzavírku. Ostatní záležitosti ohledně povolení stavby jsou v kompetenci Krajského úřadu Olomouckého kraje.